Ahoj, moje jméno je Milan Zaleš a dneska vám ukážu, jak správně připravit Aperol Spritz. Budeme potřebovat plnou sklenici ledu. Nebojte se ji naplnit úplně plnou, protože plná sklenice ledu je základ každého kvalitního koktejlu. Jako další krok budeme potřebovat prosecco. Můžete použít samozřejmě Cinzano pro Spritz, které je předurčeno proto, aby nám podpořilo krásně pomerančovou chuť Aperolu. Dávkujeme 6 cl, tedy jeden díl. A další surovinou bude věhlasný Aperol. Příběh značky Aperol nám začíná už v roce 1919, kdy dva bratři Silvio a Luigi Barbieri vytvořili odlehčený aperitiv, který v sobě snoubí chutě pomerančů, rebarbory, hořce a spousta dalších tajných bylinek. Dávkujeme také 6 cl. A vše završíme sodovkou. Drink jemně promíchneme a přidáme plátek pomeranče. Pokud dodržíme tento postup, drink bude svěží, bude mít krásně sytou oranžovou barvu a samozřejmě plnou chuť a vy si takto můžete jednoduše vychutnat kousek Itálie pro každý den. Na vaše zdraví!